No, takže jak jste pokročili na tom úkolu z té Ajiny? No, Vivian teďko neměla čas, takže jsem na něm pracovala hlavně sama. Ale jo, docela to jde. Mary? Co? Jo, jde to dobře. Jasný. Hele, děláš jako kdyby se nehrála Minecraft. Nahoru jako fakt se mi už docela daří, takže... Nevím, za co mě soudíš. Jo, však dobrý, jenom jsem se ptala na tu angličtinu, takže jak se ti s tím daří? Oh, tohle, no, to už mám hotovou. Cože, už? Vždyť ani nemáš dvojici. No, máš to tak. No, já jsem ve dvojici s Cooperem. Cože? To si nám snad ani neřekla, ne? Počkat, to vážně, jako s Cooperem. S tím Cooperem, z naší třídy. Jo, přesně s ním. Ale, abych byla upřímná, myslím si, že mi s tím moc nepomůže. Ale, vždyť je to po dvojicích, ne? Budu muset odejít dřív, protože mi říkal, ať se s ním sejdu, až to trochu probereme. Ale jakoby nemyslím si upřímně, že mi s tím nějak pomůže. Jo, já taky budu muset odejít. Mám už něco s Vivian. Tak čau. Ahoj. Ta už na nás snad za chvíli nebude mít žádný čas. Jo, to asi nebude. Kupre? Proč jsi se chtěl sejít v knihovně? Myslel jsem, že máš ráda knihovny. Jo. Mám. Jak to víš? Myslím si, že jsi to jednou říkala. Jo, to je asi možný. Každopádně můžeme se teda na to vrhnout, nemyslíš? Jo, jasně. Takže asi bych začal tím, že jsem našel to, že bychom tam mohli dát vlastně tady to. Myslím si, že to máme hotový. Můžeme jít konečně domů. Nebylo to až tak hrozný, nemyslíš? Ne, jasně, že nebylo. Můžeme třeba spolu jít někdy ven. To bych byl rád. Mimochodem, máš někoho na ten ples? Ne, zatím ne. Nevím, jestli půjdu potom sama, takže uvidím. A co ty? Máš někoho? Zatím ne. Uvidím taky, jestli půjdu. No nic, já mizím. Měj se. Čau. Ahoj. Takže chtěl jste se mnou mluvit, že jo? Přesně tak. Chtěli jsme s tebou mluvit o tom, co provedeš, Vivian, že jo? Jo, to jsem si myslela. My už jsme totiž všechno naprosto dokonale promysleli. Už víte, co budu muset udělat? Jistě víš o tom plesu, co se bude brzo konat. No, jasně, vím. Nevěděli jsme, jestli by si měla udělat něco na tomhle plese, anebo bychom měli vymyslet něco jiného, ale nakonec jsme se rozhodli pro ten ples. No, tak dobře, tak o co jde? Co musím udělat? Neboj se, my ti všechno hezky dopodrobna řekneme. A rádi ti s tím i pomůžeme. Takovou srandu si přece nenecháme ujít. OK, tak dobře, povídejte. Tak, jak to šlo v té knihovně? Jo, bylo to dobrý. Jakmile se spolu začneme víc bavit, tak se snad k ní dostanu.
Ty to vážně chceš udělat? Nepřijde ti to trochu blbý? Máš snad lepší nápad, ty hlava pomazaná? Ne, jen jsem myslel, že možná... Ne, co by se mohlo stát? Musím si mít do třídy. Tak zatím. Nadejo? Ano? Myslíš, že bych s tebou mohl mluvit? No jasně, o co jde? Jde o Samantu. Potřebuju, aby si tohle za mě řekla. Oh, okej. Okay. Oh, přichází, můžeš jí to říct osobně. To je jedno. O co tady šlo? ale o nic. Třeba jsi tě chtěl zeptat na ten ples? No, to pochybuji. Bylo to o tobě, Samantha. O mně?